Místo pošty budeme raději spolupracovat se soukromým dopravcem. I tak řeší některé e-shopy rušení poboček státního podniku, zatím ale jen ty menší. Podle odborníků je přitom odcházení od pošty dlouhodobým trendem. Sama se ale odlivu internetových obchodů nebojí. Desítky hostů asijské restaurace v centru Hradce Králové se během A teď ke státnímu rozpočtu, který skončil v březnu v nejhorším schodku od vzniku republiky. Za první čtvrtletí přesáhl deficit 166 miliard korun. Když se pak podíváme na tuto časovou osu, tak loni to bylo přitom necelých 60 miliard a o rok předtím pak schodek rozpočtu činil 125 miliard korun. Mezi letošními příjmy je ale nutné dodat, že zatím není započítaná daň z nadměrných zisků. Ministr financí Zbyněk Stanjura pak očekává, že do konce roku se kondice rozpočtu zlepší. U krajského soudu v Ústí nad Labem dnes začal proces s obžalovaným recidivistou Karlem K. Právě on podle kriminalistů zavraždil loni na Děčínsku svou kamarádku a její tělo zapálil v lese. Sám vinu od začátku odmítá. Bariéry, blokády silnic i možné protesty. Donald Trump si zítra oficiálně vyslechne obvinění před soudem v New Yorku. První trestně stíhaný americký ex-prezident má u soudu prohlásit, jestli se cítí vinen nebo nevinen v případu platby za mlčenlivost pornoherečce Stormy Daniels.